Pod závěrem. Ty tam vidět nejsi tak moc. Jo, to zbyde. Dobrý den, já vás tady zdravím. Tam dnešním třídním koncertu mé třídy. Musím říct, že teda dneska je tu historicky nejvíc lidí, co jsem snad zažil za ty 4 roky, co tu jsem, co tu učím. Jsem rád, že máte zájem o své děti. Vnoučata, možná pro vnoučata, že jo? Asi se pustíme rovnou do programu, nebudu dneska moc hovořit, protože mi to ani nejde. Takže první číslem bude Hondík Voleček. Pardon. Matěj Borovský. Promiň, on zvukal jsem to. Už to začíná. Já jsem před tolika lidma ještě nemluvil. Matěj Borovský a bude hrát písničku Běžela ovečka. Hej. To začíná. Držíme palce, pane. Je to úplně Benjamínek náš. Je vlastně ještě ve školce. Takže mu to musím dát ještě jíst ten půlčík, víš? Aby na to viděli, že to? A to tak, aby se bylo vidět na kameře, ještě taky jo. Takže běžela ovečka. Jestli byste si mohli vypnout mobilní telefony, kdyby náhodou, aby mě to tady nerozhodilo u toho klavíru, děti jsou v pohodě. Ale já vždycky, když slyším něco takového, tak si k tomu přidám, jo, a pak bych dělal něco úplně jiného. Takže, kluci, vypnout telefony, holky. Nejíme, ale jsme v kině, nejíme, nepijeme. Je tady teda děsný horko, já nevím, prostě, ale vlastně s tím nic neuděláme, ty zvuky, když se otevřu, tak pak se nejdu zavřít, takže... Tak to rychle zkusíme odehrát, aby jsme pak mohli v té sauně vejít. Takže další písnička, z toho pak přečtu, aby to jste zpět. Bude písnička Voda voděnka. Je ta česká lidová písnička, uslyšíme ji od Jana Pavlička z prvního ročníku. Jeho vidím ho teďka. Myslím, že on tyto jazyky já nikdy nevěděl. To oficiálně myslím, že to jsou kamery tam. Tak no, čeho se nebojil. Tady stačí němo strach já. Takže, já
tam předajdu a pak se na mě podíváš. Tady už hraje do A2, jo. Musím říct, že je klobouk dolů. Zase jsem si na to myslel. Dál na programu máme písničku z pohádky Zlatoláska, všim. Písnička Já ti prstínek dám. A bude tady první žena dnes. Na dnešním koncertě bude tu dneska ještě. A bude to Barbarka Pekarová. Jsem teda, já ti prostě nedám. Dáme jich proč? Nebo dobře? Víme to, ne? Chci vidět, jak to bylo. Zvládneš mi takhle, víš? Pěkný šat dneska. Trochu malinký moment, já se tady všechny na to četky, no. Takže by to velký pokolení, aspoň. S tím pravcem. Thank you.
má jenom horečku nebo chřipku, tak to je ideální prostředí tady, se vypůjí. Co bych řekl Barunce? Barunka mě pěkně zlobí. Vždycky před koncertem se to naučí. To je většinou každý. Před koncertem oni se všechno naučí a celý rok pak se zase s nimi trápí. Že jo? Tak dobrý, nebudem tady dělovat, jo, se nemá. Půjdem na další písničku. Zase další pohádková písnička. Písnička z pohádky Čerty, tu Jerty. Zahraje nám Honzík Muleček, tady je, to je taky ďábel. A bude to písnička teda svatební jmenovat, se jmenuje, pojď. Pořád stejně z paměti, ale já ne. Našel jsem na internetu, že to je od Kateriny Valente, nějaká Němka, a zahraje nám to Ondřej Spoka na klávesi. Tady na to, já to připravím. Thank you.
Tak, a chodíme na hodinu s kým? Lukáškem Tošerů, Tošerem. Ten nám zrovna teďka zahraje super duper. Že? Z repertoáru. Je to Luky někde tady sej, víc? Já jsem celý kde si vtipnutý. Z repertoáru skupiny ABBA, super duper. Stavíme. Matěj Buchanec, je to známý hit, nebo hit, to bývalý, světoznámá píseň Valčí na rozloučenou. Už je to za vás, Matěj Buchanec, dobrý, jo? Valčí na rozloučenou. A je to vlastně válce, ale česky se to jmenuje Valčí, viď? Thank you.
Tak další pohádková melodie, tady zazní. Letos pohádky Popelka a písnička Tři oříšky pro Popelku a moje dvě tady cátory, Evička Weinerová a Daniela Danča Vrhelů. Tak, to jsem zdravý, no. Ty mě zlobí poslední dobu nejvíc, co? Dá za mě ty, až se tam složit. Tak. Další číslo. Musíme to urychlit, protože tady je strašný horko, mě za chvilku odpadnu. Thank you.
Děkuji Jára Mrázek, aby na ně nezapomněl nás tak. A bude to ještě jednou písnička Thank you.
Tak, můj oblíbený skladatel, Karel Svoboda, složil písničku Jdi za štěstím. Bude hrát Klárka Šantová, která má dvě věci, když jde koncert, buď vlastně plátek, anebo je nemocná. No, tak dneska zrovna je ta druhá první varianta. Takže jsme zase hledali nějaký plátek dneska, tak snad to nějak vládne, takže se ještě zároveň. Tak, tak to bylo, jestli to bylo. To by mohlo jít. No, takže Klárka Šantová, Jdi za štěstím. Já se to tady... Thank you.
A nebo mobilem tady píšu. Máme tady dámu na závěr. Dobrá, to je to Nikolka Kubešová,
písničkou Super Duper od Aby. Takže někdo už mě to dával. Tak kdybychom potom na konci mohli nějak, jestli tady máte peníze, takže potřebuju stovku od jednoho z rodiny. Takže když jsou dva třeba, takže platí jenom jeden. Jo? Takže určitě si pamatujete, kdo mi platil a kdo neplatil. Tak ty, co neplatili, tak jestli si by pak poskončil, kdo to pořádu mohli. Tak to bylo v pořádku, protože to musí paní ředitelce zaplatit. A mám tu jednu takovou ještě zprávu, že tento koncert je můj poslední. Protože bohužel z důvodu složitého dojíždění mého a další věcí, tak jsem bohužel musel dát výpověď, takže dneska jsem tu naposledy. Děkuju všem mým žákům za to, že se nechali něco naučit trošku. Trošku, že na sebe nechali něco střepat ode mě. Omlouvám se jim trošku, jestli jsem byl na něj hrubý někdy, ale vždycky to byl ten stejný základ, abych je prostě něco naučil. A představím vám svého nástupce, tady Ondřej Valach. Je to vynikající klarinetista, improvizátor, jazzman a multiinstrumentalista, takže ten od příštího týdne vás bude, no, já mu dám všechny předměty, všechny papíry, akorát, když tak poslat ti dám, akorát pak se, když tak se napíšete, změní se si číslo, abyste věděli, na koho jste volat, jo. Já vám můžu říct, když tak číslo rovnou na mě, pokud máte u sebe mobily, když vás tady máme takhle. No, dlouho jsem to zvažoval, ale prostě nakonec to fakt nejde, protože v té země, jak jsem jezdil do Praha, číst, tak tady jde. Jsem mezi 9:30, 10:30 prostě domů a úplně hotový. Bohužel. Doufám, že se s mými žáky setkám třeba někde na pódiu. V budoucí době. Třeba někde jako spoluhráči. A doufám, že všechny ta muzika prostě bude bavit až prostě přes celý život. Jo, takže to bych si přál, abyste toho nechali. Jen tak jenom proto, že vám to třeba nejde, nebo protože vás nebaví cvičit. Jo, cvičit je prostě potřeba. Takže vám přeju a novýmu panu učitelovi přeju, abyste ho nezlobili. Jo,
protože to klidias není jako já na plo. Je to klidias, tak ne, že ho budete zlobit, jo? Že ho budete týrat nějak. Tak jo, děkuju vám a můžete se teda rozejít a opravdu tohle čas. Číslo. Číslo. Cože by jsme se ještě udělali spolu mý žáci z fotku, co? Jo. Trošku tam tady zkušenou se napít, jo. Tak pojďte sem, tak já dám ty kávaši na stranu a pojďme se spolu, ať mám památku, jo. Tak, nějak si vidět nějaký pořadí, menší, středu. Tady je věčka, bude vědět, nevím. To by mělo napsat. Děkám, že to nebo tady je věcí větší, tak to je větší dopředu. Ty je větší problém. To nevadí. Tak, ten Matyáš tak jak stojí, tak to je přesně ono. Akorát mezi výšky, jakhle. Je, co jde? Ruku, tady. Jo, mohlo by to takhle být. Mě vynikající. Mám to všechny. Tak díky. Tak dneska jste mě potěšili, musím říct, to bylo vynikající, jo? Až vaše výkony byly fakt dobrý, až na to očekávání, jo? Mějte se vrátili. Tak dobrý. Tak jo, mějte se hezky. Yeah, it's a good idea.